přímo ze Portugalska, v brance dělal divy, chytil 4 obrovské šance Sportingu, nebýt výtečného Aleše Hrušky, Plzeň by odjela z Lisabonu s výpraskem, nezajímá mě, kolik šancí chytím. Mě štvou ty 2 góly. Vždyť jsme šli po každé do breaku, mohli vystřelit, třeba na tribunu nebo jak se říká pán Bůh do oken, nic by se nestalo. Je těžké někomu něco vytýkat, ale hlavně ten první gól v samém konci poločasu prostě nemůžeme dostat, soptil plzeňský gólman po porážce 0-2 se Sportingem Lisabon, která vážně devalvuje šance Viktorie na historický postup do čtvrtfinále Evropské ligy. V 92. minutě jste chytil tutovou šanci a možná uchoval teoretickou naději na postup. Cítil jste, že střelu musíte za každou cenu chytit, na to nebyl čas, snažil jsem se vyběhnout a nějak to vyrazit. Naštěstí se to povedlo, bylo to vyústění něčeho, asi naší snahy dát kontaktní branku. Průšvih byl hlavně první gól, dostat branku v nastavení prvního poločasu s vámi zatřáslo, šli jsme do breaku. A jak to tak bývá, pokud ho nezakončíte střelou, hned se hra otočí na druhou stranu, oni nás potrestali. Když to řeknu hodně slušně, tak to byla zbytečná branka, neslušné hodnocení by znělo jak, to po mně vážně nechtějte, to nemůžu říct, sedí s ohledem na vývoj utkání výsledek 0-2, nevím, kvalitu dopředu měli. S nulou vzadu jsme asi moc počítat nemohli, spíš mě mrzí, že jsme nedali góly a na své straně máme nulu. Nějaké příležitosti tam byly, nebýt vašich zákroků, výsledek by byl o dost tristnější. Konečně vás aspoň vlastní výkon, vůbec, nezajímá mě, kolik šancí chytím, mě štvou ty 2 góly, vždyť jsme šli po každé do brejku. Mohli vystřelit, třeba na tribunu nebo jak se říká pán Bůh do oken. Nic by se nestalo, je těžké někomu něco vytýkat, ale hlavně ten první gól v samém konci poločasu prostě nemůžeme dostat. Měli jsme udělat faul, nebo něco jiného, ale přece nejde, abychom s naší akce dostali gól. Fakt mě to hrozně mrzí, jak smýšlíte o odvetě, je to 2-0, můžeme dát branku a hra o postup bude otevřená, není to mrtvý. Jen už musíme dát góly, ve 3 jarních zápasech z 5 jste neskórovali. Ukazuje se, že přechodová fáze vás na jaře trápí, musíme být efektivnější, není důvod se v tom babrat. Krmimu Krmenčíkovi, to sílo z hlavy, v druhé šanci šel do balónu nohou místo hlavou. Zakončení nám chybí půl krok, možná i štěstí, které jsme měli v podzimní části, domácí, 45. první Montero, 49. Montero domácí, Patricio C., Ristovsky, Kouc Matěje, Couentro, 85. Ribeiro, dvojité V. Carvalho, B. Fernandes, G. Martins, B. Ruiz, 78. B. Cezar, Acuña, 57. Batalia, Montero, Hosté, Ahruška, Řezník, Hejda, Hubník, C. Limberský, Hořava, Hrošovský, Petržela, 62. Chorý, D. Kolář, 75. Kovařík, Zeman, 82. Čermák, Krmenčík, náhradníci domácí, Salin, Ribeiro, Cezar, Batalia, Petrovic, Palajna, Tavařeš Hosté, Kozáčik, Chorý, Kovařík, Hájek, Bakoš, Havel, Čermák, karty domácí, Batalia, Kouc, dvojité V, Karvalho Hosté, Hořava, Limberský rozhodčí, Alexej Kulbakov, Dmitry Žuk, Oleg Masiljanko, všichni BL, R, Stadion Estádio José Alvalade, Lisabon, kapacita, 50 466 diváků.